Jakým způsobem se dá dělat příprava na rozpočet a jakým způsobem si můžete rozvrhnout cashflow v případě, že na svůj účet, který používáte na běžné platby, posíláte tu část, třeba 2, a každý ji posílá v jinou dobu. Já vám dneska ukážu, jakým způsobem to děláme my, ukážu vám, jak na to jdeme, ukážu vám nějaký malý fígly, nějaký malý tričky a věřím, že vás to zaujme. V té přípravě na rozpočet já vlastně pracuji jenom s relativně malou částí toho, co my reálně rozpočtujeme. Protože jsou položky, které posíláme na běžný bázi každý měsíc a tyhle položky my máme na trvalých příkazech. Potom máme další část, to jsou položky, kterými posíláme do různých obálek. My ty částky máme spočítaný a posíláme je automaticky. To, co vy dneska uvidíte, je vlastně jenom ta malá část nad rámec, taková ta variabilní, kterou my posíláme na společný účet, ze kterého platíme všechno, včetně jídla, drogerie, oblečení, dárků a to je to, s čím my dneska pracujeme. Tak se společně pojďme podívat na to, jak my to děláme. Věřím, že vám budu aspoň trošku inspirací. Jak vidíte, tak tady mám svoji přípravu na rozpočet. Na červen v tom rozpočtu vidíte jednotlivé kategorie, kterými já se zabývám. Respektive vytvořenou tabulku, do které zapisuji příjmy a výdaje, takže já dodržuju stejnou strukturu a proto tady jsou vidět úplně stejné informace. O co mě v danou chvíli jde? Já si potřebuji buď na začátku toho daného, nebo na konci předchozího měsíce uvědomit, co mě ten následující měsíc čeká a kde jaké výdaje můžu očekávat, co potřebuji započítat. Tak, aby jsme si tady ujasnili, co tady vidíte. Já si dělám tu přípravu na ten daný měsíc a potřebuji se zamyslet nad jednotlivými kategoriemi, které pro mě jsou stěžejní. Jak vidíte, tak mám tady pár položek. Vím, že malýmu dávám každý týden 20 korun jako kapesné. Z toho důvodu, že červen má 3 úterky, tak vidíte, že to mám napočítaný na 80 korun. Stejně tak vím, ale že tenhle měsíc musím objednat paštičky a kočkolit pro kočky. Takže to tady mám taky připravený, mám to zaznamenaný a vím, že na to jsem si dala stranou do rozpočtu částku 2000. Je ten rozpočet nedělám sama, pracuji na něm se svým partnerem, takže ten mi řekl, že tenhle měsíc by si rád pořídil sluchátka, která se mu předtím rozbila, takže jsme si na to dali částku stranou 1600. Stejně tak, já teda tvrdím, že nemáme žádné úvěry a on to ani není úvěr, ale protože Alza nabízí možnost vzít si některé větší věci na třetinový splátky, tak my toho využíváme hlavně kvůli cashflow, takže mobil, který já jsem si potřeba pořídit před 3 měsíci, tady máme vlastně tu poslední splátku připravenou. V přípravě na rozpočet máme i žárovky, protože jsme zjistili, že teď máme takový ty starší, více žeroucí žárovky, takže jsme řekli, že bychom chtěli ten náš arzenál žárovek trošku obměnit a už mít takový ty více šetřící, více ekologické. Tato položka je nakonec škrtlá, protože v rámci cashflow jsme zjistili, že tuhle položku prostě do tohohle měsíce nezařadíme. Co se týče dopravy, tak tam my víme, že nás čeká oprava auta, kdy jsme se domluvili teda se servisem, že nám vymění chladič a předběžná kalkulace vyšla na nějakých 10 000. Tady já už si označuju, z jaký obálky tyhle ty větší položky budu brát a vím, že chladič na to nemám našetřeno, protože těch výdajů kolem auta bylo relativně nedávno o něco víc, takže už mi v té naší obálce nezbývá. Toho budeme brát z finanční rezervy. Stejně tak počítám, že tenhle měsíc budeme potřebovat natankovat, a protože plná je přibližně za 2,5, tak jsem si dala do rozpočtu částku 2,5 000. Co se týče jídla, drogerie, léků, tak já vím, začnu tady u jídla, že každý týden já chodím přibližně jednou za týden na větší nákup, ale dohromady suma sumárum já za týden za jídlo dám přibližně 2,5 000. A protože těch víkendů máme zase 4, tak to tam mám započítáno 4krát. Stejně tak vím, že tenhle měsíc potřebuju udělat objednávku na nějaké výrobky OMV, takže to tam mám taky připravené. Tady v této části jsem si musela uvědomit, respektive jsem se musela podívat do kalendáře. Já jdu tenhle měsíc ke kadeřnici a vím přibližně, jakou částku si mám dát stranou. Stejně tak vím, že tam v tomhle měsíci budou 2 svátky, na které chceme koupit dárky. Když se podíváme na druhou stranu, tak vidíte, že pak vyplňuju jenom to, co se nás nějakým způsobem týká. Co se týče služeb, co se týče investic, tak to všechno máme my na trvalých příkazech, takže to tam vůbec nezapočítávám. Co se týče úvěru a půjček, tak ty my nemáme, takže to taky nemusím řešit. Ještě důležitý asi dodat, já tím, že podnikám a ty příjmy z toho podnikání zatím ještě nejsou tak obrovský, abych je dávala separé, tak stále s nimi počítám do toho našeho reálného rozpočtu. V tuhle chvíli já si tam musím udělat nějaké zkoušky, mám
Nemám tam přípravu na to, že bych je zvládla v tomhle měsíci, ale je možný, že je posunu ještě o kousek dál. Každopádně, když se podíváte, vidíte, že tohleto označení, to zvýraznění je, že je to z obálky, je to někde, kde už si na to stranou šetřím. Přesto jsem si to tam napsala z toho důvodu, abych na to nezapomněla, abych věděla, že tohleto chci uskutečnit. No a poslední kolonka, kterou my tady máme takhle připravenou, je zábava. Tam vidíte, že tam má partner plánovanou hospodu, minimálně jednou, vypadá to spíš na dvakrát podle té částky. Máme tam naplánováno, že půjdeme na sushi tenhle měsíc. Stejně tak máme tam dvakrát tréninky s trenérkou. Takže to všechno tady já mám připravený. Takhle vypadá moje příprava na rozpočet, kdy já si vypíšu do každé té kolonky, jestli očekávám nějaký nadstandardní výdaj. Něco, co neděláme nebo neposíláme z trvalých příkazů, případně na to nešetříme někde stranou. Jak vidíte, tak já si tady zapisuju teda i ty, který šetřím někde stranou, ale ty potom nerozpitvávám o moc dál. V této další části vám ukážu, jakým způsobem my jdeme na cashflow, protože my v tom měsíci si necháváme jenom částku 24 000, kterou my potřebujeme rozpracovat, co kam půjde. Všechno ostatní máme na trvalých příkazech, případně si šetříme do nějakých obálek, takže tím se tam v tom cashflow vůbec nechci zabývat. Já řeším pouze těch 24 000. Jenom pro ujasnění, my vlastně fungujeme tak, že už jsme se kdysi s partnerem domluvili, že každý tu svoji část na společný účet bude posílat trošku jinou dobu. Já ji posílám 1., on ji posílá 10. Jsou tady ty červeně označené vstupy, které posíláme. A já potřebuji zjistit, jestli v každou tu danou chvíli toho měsíce mě ty peníze tam budou stačit, jestli neutratím ty peníze dřív, než tam přijde ta další částka. Proto tady mám tenhle ten měsíční kalendář, ve kterém si to kontroluju. Tady potom ty jednotlivé částky jsou přesně barevně označený a odpovídají tomu, co já jsem si připravila v tom rozpočtu, v tom, kdy jsem si dělala tu přípravu. Tady můžete vidět, že ty jednotlivé barvičky tady takhle odpovídají těm jednotlivým kategoriím. Takže když se podíváte, tak já přesně jsem si tady připravila, že už 1. já potřebuju objednat pro kočky paštičky a kočkolit za ty 2000. Tady v pátek se uskuteční nějaká hospoda, očividně. Jenom co se týče těch sobot, to jsou ty 2500, to jsou ty moje velký nákupy, které si započítávám na ty týdenní bázi. Ty tam strkám automaticky na každou sobotu. Co se týče té částky 1600, tak ta přesně odpovídá tady té částce na ty sluchátka. Částka 1000, vidíte, že zase jsme tam něco počítali a odpovídá to tomu sushi. Takže já to mám takhle připravený, všechny ty položky, které jsem si tady v tom rozpočtu předpřipravila. A ukázala jsem si, nebo rozvrhla jsem si, ve který daný chvíli, co budu platit. Co můžu objednat tehdy a tehdy, co můžu platit tehdy a tehdy. To, co je daný, je, kdy tam dáváme peníze, máme tam jídlo, který chodím fakt pravidelně skoro po každý v sobotu, všechno ostatní já už si musím trošinku poladit. To znamená, že já když tam dám 12 000 1., započítám tady všechny ty výdaje, které jsem si tam připravila, tak mi vychází, že 10., kdy tam přichází ta platba od partnera, z toho předchozího zbývá ještě 2400. Když tam doplním ty ostatní výdaje, tak se dostanu postupně až na tu nulu. To si mi předtím v minulosti stávalo, když jsem ty částky si ještě takhle jako nerozvrhla do těch jednotlivých částí měsíce, tak se mi stalo, že tady jsme poslali 12 000 a tady už jsme neměli nic a teď jsme potřebovali ještě pár dnů vydržet a pokud tam přišlo něco, že jsme třeba potřebovali dokoupit nějaký jídlo, nebo jsme něco nutně potřebovali, no tak jsme sahali do finanční rezervy. V tuhle chvíli, když dodržujeme tenhle ten plán, tak se nám to už nestává. A nebo pouze v případě, jako tady, že jsme vyřešili tu opravu auta tak, že jsme prostě věděli, že to z té finanční rezervy vememe. Takže tímhle způsobem připravuju plán a i takový to cash flow, to, aby jsme si byli jistí, že ani v jednom bodě toho času se nám nestane, že nám ty peníze dojdou dřív, než by měli. Aby jsme nemuseli sahat do finančních rezerv a aby jsme nemuseli řešit to, že teď v tuhle chvíli na tom účtu ty peníze nemáme.